Takže, čau lidi a my vás vítáme u dalšího videa ze hry Skywars a jsem tady s nějakou velkou. Já jsem David a čus. A protože mi změnil skin, já jsem jen tak nasranej. Ano, měnili mu skin a já si myslím, že se na to můžeme vrhnout. Tak jsme na první aréně a já jsem si vzal jako obvyklý svůj kit jménem Lukačo. Tak počkej, čum, jak ho sejmu. Ten už to tady snipí, já mám ještě dva. Jo. Ty jsi to trefil? Jo. Úplně je to velká. Já mám Iron Man. Diamond helmu? Jo, tak docela jako v pohodě věc. Já jsem velice dobrá Minecraftu. Jsem holka, jo? Jestli to nebudu věřit, tak příštího dílu třeba z Bedwarsem Skywars dáme leskem. A uvidíte. Ale tady je nějaký šule. Jo, to jsem já, jo, když tak. Fakt? Jo. Jo, jsi to ty. Fakt, co to je? Fakt. Píči. Tak jsme na další aréně a tato aréna se jmenuje Winter. A tady už jsem se naučil, že je tady ten pressure plate. Ale víš, co mám Diamond chest. Lol. Já mám iron boty, ale jinak nic moc. To je John Bush. Já mám i to, že jo. Dobré věci. Fuck off. Já mám dobré věci. Já mám, no. Co máš? Dost dobrý, jo. Ok, hele, já mám endershowsku, takže já si mám čest. Fuck off, co to je? Fuck, týmy! Fuck off! Já žiju! Promiňte, jsem se koukal k němu, ale jo. Já už nežiju. Měl jsem tam nějaký meč. Hej, pojď se tam rychle, on má hrozně málo toho. Ne, tak Dělej. fuck off. A tref se, Rinči. Fuck off. Fuck off! Pordni se tam, on má fakt Pičo málo. jedna. Fuck off, ne, dvojku. Co? Dělej, hoj. On tak chtěl mi dát tým, ne? Co? Kdy ti vyhrál, co děláš? Fakt? Jupi! Musíš nějak vypíš, že bez těch logů vyhráváš. Tak jsme na další aréně, minulá aréna se nám docela povedla. Vyhráli jsme. Hrozně si povedlo. No tak jako pro tak tebe pro mě ne. Já jsem lepší. Nejsem. No tak bez těch logů si ti to řekne. No tak to se mi řekne, no. My máme dva počítače, přes jeden natáčíme jako Minecraft, jako největší youtuber. jako největší YouTube. Počkej, tak Sekirka má větší damage vlastně. Ty vole, No. to fakt. Já mám úplně na hovno, vole. To je super věci. Hej, já mám fakt dobré. Pičo. Nechci se zastavit. Fuck off. Fuck off! Hej, jo, počkej, já se jim ze zádu. Čum. Fuck off! Dobře. Dobré, ale měl tady moc. Hej, máš nějaký ty. A tam má strenčku dole, pozor! Fuck off! Mě Diamond Sword. A strange pojďte. Fuck. Dobré! Pamat. Tak jsme na další aréně a tato aréna se jmenuje King Wood. Jo. Ale vypadá to spíš moc hovna. Není King Wood, ani hovna? Ne, to je to. OK, tak Jo, Diamond Sword, co to je? jo, tak já mám možná tak velký hodno. Si pamatuju, že do prdele, já jsem idiot. Ne, ale jako. No. Upašte se mě někdo teď se střelit. Jo, tak to je jiný. Jestli jsem si už bral, asi jsem si nebral. Počkej, on je tam afnutej na tom. To jsem já, ne? Nejsem. Minecraft! Jo, tak to jo, vyšlo. Minecraftu. Tak, já jdu teda. Ty hajzle! Jsi mrtvej nebo ne? Ne, ten bazera. Fuck off! No, jsem. Tak já se portnu. Tady je monster. Boj, spadni. Dobře. Teď si to tak killíme. Kdo to je? Jsi ty? Já. Jo. Tak si nabereme věci a jdem fight. Jo, už jsme jenom my dva. V pohodě. Super věci, tak koukám. Úplně na hovno. Ty máš ty vole fakt jako, kromě brnění máš lepší věci, jo.
Myslíš? Já bych tam fakt potřeboval dohýlovat čeky, jo. Počkej, tak já jdu tam, já se jdu podívat jako... Aha. Fakt? Co to bylo? Nic. Takový buk? Viděl jsi toto? Ne. Fakt? Ne, fakt ču? Teď až. Ty krávo. No, tak to jste museli vidět tohleto, ale. To museli vidět. To bylo. Ne, já se tady jdu kouknout. Věděl o téhle čestce nebo nevěděl? Nevěděl, super. Co? No, regeneration. Já to bych zrovna potřeboval. Tady budu do česky víc, tady je víc. To je někam. To se neportnu. Tak. Oh! Mrtnul ses? Jo, a na moje studu. Jo. LOL. Nevím, jestli se portnu k tobě, ale asi ne. No, já jdu ještě do středu. Já mám regeneration, tak dostávám regeneration. Já bych taky potřeboval. Tady jsou nějaký pošty? Nejsou. Hajzlové. Hej, ty máš Iron Chest Plate navíc? No, a co? Dáš to do česky? Ne. Já jsem skoro full. Ne, já chci kalhoty. Já chci bloky. Bez kalhot do boje na les. Není nikdo. Hej, tady nejsou ani bloky, co to je? Ani jídlo, já bych jako... Já mám jedinej chleba. Jo, chleba mám. Ok, tak půjdu. Tak kdy půjdem boj? Teď? Má starčku, ne? Nemám strančku. Ne, fako. Jo! Jo! Tak. Jsme na další aréně, ale to už říkám nějak často. To neříkej. Už mi to mrdá. Tak a dáme si aspoň tohle, protože mě teď někdo se střelí, že ano, Já mám protože... lopatu. Ne! To jsem zahodila jenom kalotky. Jo, já jedu poliána. Ne! Na tohle pozor. Pachače splat. Pakače splat? Co? Ty vole, tady jenom jedna česká myslím. Jako, co? Ne, na stromě ještě jeden. Jo, vlastně tady jsou dvě, jo, dobře. To je druhou. Vole, si budu kopat. Můj achievement! Za to, že jsem pokácal stranu. Hajzle, bum, prásk šakalaka, vole. Pohodě? Jo, to je snajko. Ty beru ty důležitý věci, já to tady prostě nechám. Pak se tím vrátím na ostrov a všechno se to... Fuck off! Co to je? Já mám hrozný bugy. Teď nad sebou nic nemám! Jo, já jsem to taky jako budu. Fuck! Je tady, aha. Jako debil, vole. Jo! Co? Ne. Enderškost. Hej, já mám hodně použít, jako si dám. Tak já jsem dal, no. Tak já mám jeden. Já udělám taktiku, že tě vidím. Hej, on je na středu? Se jo. Já nevím. Já jdu taky. Ne, fako! Čau. Fako. Chceš vykopat? Tamhle je. Kde? A teď on nic nemá. Tak ho snípnem. Hovno snípnem. Když na to moc stealth. Pak, mám ho. Ne, fakt! To je posraný pressure Jo. Já jsem si to v tu chvíli vůbec neuvědomil. Tak nemá stát aspoň pod tím pressure plate. Ale já jsem si, že ho vykopal. No ty vole, to je píčka jedna. Tak jsme na další aréně a já mám úplně na hovno věci. No, ani jsem si nevzal kit. Já taky ne. Já jsem to nestihl. Já se šlu. Já jako zkusím nějakou jako... Česku? Tak jestli teďka staví, tak jestli jdeme k té straně. Ty jestli mě někdo sestří. Já se poseru, co to bylo, kurva, za buk! Já už se na to vyseru. Tak, ok. Já mám Starge potion. Hej, normálně, to mi dělali neschod, protože já jsem si vzal, že jo, teleportéra. A mě ho zrovna dali. A když si ho nevezmu, tak mi ho nedali. Teď polovina lidí nechápala, co jsi řekl. Že já jsem si vzal kit jménem teleportér, který má enderpearl. A já mám více jak 20 enderpearl. Já mám jednu. Já mám více jak 20. Píči. To není.
Bůh. Dobrý. Tohle ty jsou bugy strašný. Ne! Fuck off! No, tohle nemám. My jsme na další aréně a je to naše oblíbená. Je to s Davidem naše oblíbená arena Vulcane. A mám pojena. A já nemám květ. Já jo. Ne, já mám rád, že jsou tady ty 3 česky a že se můžete portovat do těch a mě zaskočí. Jo, vlastně tady jsou ty, viď? Ale já mám všechno skoro. Já mám diamonds. Ne, nemám. Já si myslím. Ne! Kde mám enderpearlu? Hehe, tu já mám jednu. To máš štěstí. Jo, já mám krumpáč. Já ne. Jak je, ne? A možná jo, já jsem možná nechal nahoře. Tak musí dělat. ty vole, no a co mě je to uprdele? Vole, já jsem určitě tady nechal železnej. Ne, no, to prdele. Určitě jsou tady aspoň nějaký bloky. Já takže se nemusím dělat, ne? Já si totiž chci udělat kalhotky. Čeho? To je mi jedno. Teď tady nemá jenom krumpáč. To by to měla být kompletní táhla. Máme si tady crafting. A teď někomu budu portovat, teď bych tam nebyl. Počkej. Tak. Neportuj! Já to nejsi ještě. Jako. Jo, a jsou tady vůbec irony? Jo, tady jsou. Chceš dělat to, jo? To jsou to za bugy hnusný. Vidíte, jak jsem ho zničila, ty vole, prdel. Já musím mít ještě pec, že jo? A to je nahoře. Ne, fuck off! Fuck off! Fajn. Fuck off, fuck off, fuck off, fuck off! Fajn. Tak jsem na další aréně a jak se můžete všimnout, není tady se mnou. Vit? Protože jsme se zase rozhodli, jako minule, i když ten díl jsme nevydali. že prostě zkusíme zase arénu bez sebe, jak nám to půjde. Sice dneska už jsme jednu arénku vyhráli. Jo? Jo, nikdo, určitě. Ty. Já tak, ale ty taky. No, tak to je jasný, jo. Vidíte, já nejsem namyšlený. Mám sweetness a drink. Tve, kde je? Pič. Piči. Fuck off! Já nevím, kam se mám portnout. Já se portnu tam do prdele, já se vždycky spletu. Omlouvám se, že tohleto video bude trošku zprostý. Kurva. Protože to opravdu teď Není to máš chvíle na slova. na seriózní slova. Ne, do hajzlu, ne! Ne! Jděte, tyhle, ona má háčky. Nemám háček. Fuck, on je iron, on je full do prdele! Právě jsem se rozhodl, že to zkusím ještě jednou a vyberu si náhodný kit. Fuck! Prostě já se nekoukám, já jsem si nevybral žádný, že jo? Do prdele! Já už jsem umřel. Tak, no, to je dobře. Umře. Fuck off! Já mačkám špatný tlačítko. Já mám na bobby, který dá dělat asi. Ještě tady to. Bacha. Aha, on ještě nahoře vlastně. Tako. Kde je? Ne! Tady až. No to už můžu fakt vyset. Jo, mám luk. Já nemám šípy. Já jsem měl vlastně nahoře. Tak, já jsem vyšla. Aspoň myslím, že jsem měla nahoře, jestli to nebyla to minulá arena. Ne, mám je sice 2, ale... Je to. Myslíte, že má luk konzí? No tak je... Já na středu nemám. Ale tak jako ze středu to by mě nevadilo, že jo? Tak to by mě dal boosty. Jeden. A se stavím úplně kam jinam. To je jedno, tak půjdem tam, dobře. Někdo mi řekl prej, že jsem ne. Můj osud. Bloky. Jako. Yeah. To nechci. Tohle ten materiál je hezký.
No. Je. Vypadá tak takový hovno. Teď právě o to jde, ne? No jasný, ale není to hezký. Je tady doufám čestka. Mm. Kaktusy. To je jediný. Hej, skočí na ten předek. Jo, skočím, ale on tam... A se ho bojím. Neboj. Já mám healing, leaping. Dej si leaping. Leaping. No, to je jump boost. No právě. A on to i zbýt očekávat. Meč. Jdi. Fuck off, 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 fuck, kde, fuck. Teď jsi vyhrál. Jako fakt? Ne. Matik vyhrál na mapě s Kaďongo. Já jsem vyhrál. No. Tak si dáme ještě jednu hru a společně. Fuck off. Tak, jsme na další aréně a jelikož... Jo, dobrý, tak já jsem se ho ani brát nemusel. To by se ještě nepřipojilo, co? Tady tu mapu nemám rád. Mohli jste ji vidět, že mě tady zabil při vybírání čestek. Jo, nenávidím. Já to nenávidím. Já mám Ender. Já mám strančku. Do prdele, já nemám Ender. Ty vole. Jo, v pohodě. Jo, v pohodě. Všechno v pohodě. Pane. Já aspoň nemám... To je dobře. Když se ho může dělat. Já mám úplně plnou čestku. Fuck! Mám pro tebe Iron kalotky. Vole, já budu mám. hodit. Já mám možná tak velký hovno. Jo, vlastně tady není ani to, ani dřevo, že ano? Co to? Jdou za hek, ty vole. Tyhle, tak já se neudělám ani nic, vole. Hej, mám jít k tobě. Já si udělám crafting. Mám jít k tobě. Ježiš, jo, mě je to uprdele. Tak mi budeš prdel. Do prdele. Já potřebuju jedno dřevo. Mám tě dát. Protože já nemám čím bojovat, já můžu jenom snipe. Já ti dám ani jedno. Ty vole, debilní týmy. Fakt? Tak si vykop dole ty diamanty. Já mám. Aha, Ale chceš jako- přinést dřevo? Fuck off. Jak to, že jsem ho netrefil? Má háčky? Určitě. Fuck off. Co to je? Co mě to boostuje, kurva? Ne, fuck! Co to je? Tak mi tohle mi řekni, co to bylo. Tady jsi byl? No, ano. Jo. To ne... Jak mě mohlo něco takhle snipe? Já to beru. No prdele. No, mě Tak jsme... Drž hubu. To je po tu krytí. Tak jsme na další aréně a tahle aréna se jmenuje Snow Iceland a je to závěrečná aréna. Jo a on se připojil. To prdele. On má nelagující komp, nemá kýt, já mám lagující komp. No a co, tak se podívej, co jsem dostal, víš? No a co? A nemáš brnění? No, Je nechám malý... no. No. Bachant. Bacha. Fuck off! Aspoň je to pro Česko. Ne. Hele, Ne. na čestce se nejde shiftovat, jo? Jo, prdel. Neskoušej to. Já to vždycky vím, že si to zkoušej. Vždycky, když mě někdo, ten pocit, že když někdo řekne... To je čubák! Ty kakaluka, vole, pako. Hej, hoši! Hovno v koši, já jsem tě zabil! To jsi ty? Tak promiň. Jdi do hajzlu, tam nehraju. Já jsem nevěděl, že Kdyby jsi se to... volali před Skype, tak ti to típnu, vole. Jsem portě a vezmi si ty moje věci, aspoň. Jo. Jsem nahoře byl. A co se mě? Ona se očividně je taky někdo nahoře. Není. Tak bude. No, to jsou moje věci. Ty jsi dělal strašný věci. Mám furt lepší nechty, vole. Jsem měla úplně dobrý věci. Do prdele! Jediný to, co do prdele! Co jsi děláš, kurva, prdel? Já tady mám to. Tak. A čuklouze, vole, čuklouze. Nesmím. To musíš. Máš Iron Sword tamhle, tak se ho ber. A co? Jo, Tady je heal, co to je, vole? Můj To je case. healing, regeneration. Dole je. Fuck off. Jsou tu poslední dva, tak ho ti killnou. Nemá dobrý věci. Kde mám regeneration? Co dáme regeneration? Nemá dobrý věci. Piči. To bych líš, kdyby si nezmatkoval jako v deci. No, výborně, tak jak jsem to fakt zazmatkoval?
Ty vole. To je z jedné strany láva. Ne, no. Teď já jdu, Jako agent, vole. jdu, agent 009. Kde je? Ty je nahoře, vole, já si nezemím. Tako! Teď si zlem dolů. Do prdele, jak se tam dostal čurák. Čuromrda, čuromrdo, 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 Do něj. čuromrdo, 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 Přepnu na- čuromrdo. Jo? Jo, dobré. Doufám, že jo. Jo. Jako to je Hej, úplně. on tam má tu vodu. Čum, Fakt. koukni se. No jo, jdi na ten blok, tady ten ledovej. A jdi za ním. Neboj, nesmí spadnout. A nevím, kde je. Dole, on tam shiftuje. Jdi. Já nevím. Ty. Já si počkám, až vyjede a zase schodím. Hej, dělej, na dálnici blok. Fuck off. Fuck Jdi off. za ním, ty Je to klouže. Jdi. Tak ale jdi. Ne, fuck. Fuck, kde? Fuck off. Musí plavat nahoru. Teď já plavu, no. Neplaveš nahoru, teď plaveš. Fuck off. Fuck. Pojď sem. Co to bylo? Co? Takže my doufáme, že se vám dnešní video líbilo. Pokud ano, tak zanechte like. Pokud ne, tak dejte. My se vám u dalšího videa loučíme a zatím. Čus. Čau.